Tak ještě nejdřív tenhle týden vlastně jste podepsal teda smlouvu v Přerově po dlouhých jednáních, tak co bylo to klíčové, podle čeho jste se rozhodoval a proč se to vlastně tak dáhlo, jestli můžete říct? Tak já jsem tu smlouvu podepsal už v květnu, nicméně jsem klíčovým kmenovým hráčem Litvínova, to znamená, že tam musí proběhnout jednání o hostování a Pavel Hanák dělal všechno možné, stavil se na hlavu, ale bohužel s panem Kyselou prostě je ta řeč trochu těžší, takže to trvalo takto díl a mohlo se to zveřejnit až teď. Takže vlastně to bylo spíš kvůli Litvínovu, jako by ty. No, v podstatě to bylo kvůli generálnímu manažerovi, tam je těžké se mu dovolat vůbec, takže proto vlastně to trvalo tak dlouho, ale já jsem jako věděl, že on to stejně jako musel v konečném pásu podepsat, ale tam šlo spíš o to kdy. Teda teď už v dnešním zápasu poměrně jednoznačný, bylo to tím, že ten Frýdek hrál tak dobře, nebo prostě vám nevyšel ten zápas hlavně? Tak Frýdek hrál tak dobře, my jsme hráli tak hrozně. Máme zatažené motory, všichni zadřené. Potřebujeme se z toho rozjezdit, měli jsme poměrně náročnou přípravu, až doteď jsme vlastně trénovali dvoufázově, až trojfázově nabírala se kondice, takže chybí tam taková lehkost a první tři kroky, prostě půl zápasu byl Frýdek všude před náma. My potom vlastně se to stalo na tří lani, tak jsme se trošku jako rozjezdili, ale prostě do sezóny takhle nehrát nemůžeme, to vidí všichni. Teďka už začneme trénovat trochu méně dynamičtěji, takže by to bruslení mělo snad být lepší a já bych se chtěl mluvit tady všem lidem, kteří přišli jakože na generálku a museli se na to dívat. No. Takže ale není asi potřeba nějak teďka z toho dělat nějaké přehnané závěry? Tak přehnané závěry, je to jakási další facka, kterou ten mančaft dostal a my si to musíme interně rozebrat v kabině a doufám, že lidi na nás nezanevřou. Nebo aspoň jako za sebe můžu říct, že jsme fakt do toho šli na 100%, prostě bohužel teď jsou ty podmínky takové a já věřím, že naopak budeme těžit z té tvrdé přípravy, kterou jsme absolvovali. Třeba jak moc už teďka byly třeba ty liney a tak, jakoby už to připomínalo to, co bude třeba v lize, nebo? No, spíš to nepřipomínám vůbec, protože někteří kluci mají nějaké střevní potíže a bohužel je nás málo, jak nás bylo moc, tak teď se nám to rozpadá, tak doufám, že se nám to dá zase do sezóny dohromady. Ještě vy jste tam teda dal aspoň gol, tak jak k němu nějak došlo a jak moc to byla nějaká vzpruha? Nebo? Tam to spíš bylo po konci střídání a měl jsem tam Karla Pláška na druhé tyce, jenom jsem to tam vyloženě nahodil na bránu z rohu a čím by si to tam mrsknul sám, to nebyla žádná jako super akce. Nějaký pozitiva z toho zápasu, přece jenom v té druhé půlce už aspoň třeba víc do těla z té hry bylo vidět nějaké zvednutí? Tak pozitiva bych asi hledal v tom, že jakoby druhou půlku zápasu jsme si myslím byli vyrovnaným soupeřem, možná i lepší, jakože ten charakter má, bohužel prostě ta první třetina byla z naší strany šílená, ještě jsme byli hlavám úplně někde jinde a já věřím, že zítra si to vyříkáme a příští týden potrénujeme a bude to všechno dobré. Díky.